Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu 38, začneme prvním cvičením. Je zde krátké a jednoduché zadání, počítej. No, jestli bude cvičení tak jednoduché, nevím, protože se vracíme k písemnému očítání. Pojďme si ho připomenout v animaci, možná, že se něco nového dozvíme. Jaký příklad budeme počítat? 22 minus 3. Začínáme od jednotek, ptáme se ze spoda nahoru. Tři a kolik chybí do dvou? No to přece nejde. Takže z dvojky uděláme pomocí jedničky. Dvanáctku, tři a kolik chybí do dvanácti a to už jde. To je devět, napíšeme devítku a jedničku připočítáme k desítkám. Prostě ji tam vrátíme, když jsme si ji půjčili. Pokračujeme u desítek, zase ze spoda nahoru. Jedna, a kolik chybí do dvou, to D, to lze, to je jedna. Takže zapíšeme jedničku do sloupečku desítek a máme výsledek. 22 minus 3 rovná se 19. Začali jsme nejdříve jednotkami a potom jsme pokračovali sloupečkem desítek. Tak co je tady to nové? že nám vždy při tom dopočítávání to nemusí vít. a že si musíme občas někde půjčit. Dobře, tak tenhle ten příklad je zde ještě jednou, takže společně ještě jednou. Tři a kolik chybí do dvou? To nejde. My vždycky musíme dopočítávat k vyššímu číslu. Nebo aspoň stejně vysokému. Takže 3, čtyři, pět, šest a tak dále. Takže jak si poradím? Z dvojky pomocí jedničky, kterou dáme před, udělám dvanáctku. A teď už to bude 3. A kolik chybí do dvanácti? 9. Devítku napíšeme a tu jedničku vrátíme, připočítáme k vyššímu řádu. A ptáme se ze spoda nahoru. Jedna a kolik chybí do dvou? A jedna. Výsledek 19. Další příklad. 14 minus při odčítání tady znaménko musí být 6. Od jednotek ze spoda nahoru. 6. A kolik chybí do 4? Uh -uh, nejde. Půjčujeme si jedničku. 6. A kolik chybí do 14? Výborně, to je 8, to už jde. Jedničku připočítáme k vyššímu řádu, vrátíme ji sem, 1 a kolik chybí do 1, 0. A ta se sem nepíše takhle na začátku čísla. Takže 14 minus 6 rovná se 8. 34 minus 6. 6 a kolik chybí do 4. Nejde. 6 a kolik chybí do 14. Jo, jo, to už jde. A 8. Jedničku připočítáme, vrátíme. Jedna, a kolik chybí do tří? A dvě. Tak, další příklad, trošku pomaleji, abyste mohli počítat se mnou. Čtyři, a kolik chybí do jedné? Jde nebo nejde? Nejde. Co uděláte? Jasný, pomůžete si jedničkou. A co nám tady vzniklo? Čtyři. A kolik chybí do jedenácti? Kolik? Sedm. Co uděláme dál? Vrátíme, připočítáme jedničku k desítkám. A jak budeme počítat? Jedna a kolik chybí do dvou a jedna. Tak, teďka chvíli. Přerušte video a pokuste se zbývající tři příklady vyřešit samostatně. Nespěchejte. A kdyby to nešlo, nebojte, ještě je společně dopočítáme a samozřejmě, že si ukážeme řešení. Tak se dejte do práce. Tak, fajn. Jak jste počítali? 9 a kolik chybí do 7. Nejde. Takže 9 a kolik chybí do 17 a 8. Vrátili jste, připočítali jste k desítkám. 1 a kolik chybí do 3, dvě? Takže výsledek 28. Další příklad. 9 a kolik chybí do 7, to jsme tam už tady měli, takže do 17 chybí. 8. Vrátili jsme pozor, jedna a kolik chybí do dvou. Jedna, osmnáct. A teď pozor, kdo jste se nachytal. Čtyři a kolik chybí do sedmi. Ne, že nejde. To jde, to jsou tři a nic si půjčovat nemusím. Nula a kolik chybí do dvou, dvě. Takže pozor ne vždy musíte si půjčovat. Někdy jsou ty příklady opravdu lehké. Tak, řešení. Zmenšíme. Dáme trošku nahoru. Tak, 19, 8, 28, 17, 28, 18, 23. Fajn. Výborně. Tak, co jsme se naučili? Písemné odčítání s přechodem desítky. Třeba ho někdy použijete.